Hnutí SPD programově považuje za základ rodiny přirozený svazek muže a ženy. Podle našeho názoru je sexuální orientace soukromá záležitost každého člověka. Proto nepodpoříme legislativní změnu umožňující sňatky homosexuálů. Stávající legislativu umožňující registrované partnerství považujeme za dostatečnou. Nesouhlasíme také s možností adopce dětí homosexuálními páry. Je zde dostatek bezdětných manželských párů, které mají zájem o adopci. Mediální prezentace, že homosexuálové si budou adoptovat jen děti, které nikdo nechce, je lež a mediální manipulace. Ignoruje se zde dítě a jeho zájem být vychováván v přirozené rodině a v přirozených hodnotách. Návrh je součástí neomarxistické pozitivní diskriminace menšin a oslabení role tradiční rodiny. Naše hnutí SPD bude naopak podporovat ústavní zakotvení rodiny jako přirozeného svazku muže a ženy. Za naprosto šílené považujeme návrhy na změnu pohlaví od 12 let věku zápisem matrice na základě přání dětí. To je skutečný plán rozvratu společnosti. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi to do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohlaných médiích. A já vám přeji krásný den. Vážené dámy a pánové, já musím říct jménem hnutí SPD, že jsme tedy velmi nemile překvapeni. Protože my jsme spolupředkladatelé toho návrhu a skutečně je pravdou, že ten návrh byl předjednán s hnutím ANO, že jsme na tom pracovali tedy se zástupcem paní poslankyní za hnutí ANO společně. A já jsem si také myslel, že hnutí ANO je proti tomu, aby se tady kumulovaly odměny za funkce. A tento návrh, jehož jsme spolupředkladatelem, měl v podstatě zamezit kumulování odměn nebo je zregulovat, když někdo má různé politické funkce. A teďka tady najednou vidíme, že kvůli hnutí ANO se v podstatě neprošel ten návrh dál. Takže já musím tedy opravdu upřímně říct, tedy, že jediný vysvětlení pro to je, že hnutí ANO souhlasí s tím, aby se kumulovaly odměny za funkce, a je to úplně co jiného, než jste prezentovali v předvolební kampani. My jako SPD teda s tím zásadně nesouhlasíme, musím říct. Je to pro nás teda nemilé překvapení, že se takovým způsobem v podstatě porušují předvolební sliby, které jste dávali voličům. A my jako SPD vám říkáme, že my tedy v každém případě budeme nadále prosazovat, byť je nás jenom 22, aby jsme zamezili kumulování odměn v různých politických funkcích. Takže to tady pojmenovávám úplně na rovinu a budeme se pokoušet tento návrh společně i s těmi dalšími stranami, které to společně spolu předložili, prosazovat, ale teda není to pro vás, teda vážení poslanci hnutí ANO, vůbec dobrá vizitka, že jste takto pracovali a že takto způsobem hlasujete. Je to úplně co jiného, než jsme si původně tedy tady předjednávali. Děkuju. Opravdu to, co se tady teďka ten okamžik stalo, to je neuvěřitelné. Protože já jsem sám na tom návrhu osobně pracoval s paní hejtmankou Vildumecovou. Ano, pracovala na něm i paní profesorka Válková. I dneska tady je podepsaná paní ministryně spravedlnosti Malá. Ale to snad nemyslíte vážně, že se podepíšete pod návrh zákona a pak nám řeknete, že ten návrh se má přepracovat nebo že to chcete řešit vlastně jinak. Tak teď nevím teda, v jakým jsem tady prostředí právním nebo jakým způsobem se tady teda je představa hnutí ANO navrhovat zákony. Ale přeci já si velice vážím tady jak paní hejtmanky, je to zkušená, úspěšná politička a velice inteligentní, že na to vím, paní profesorka Válková to samé. Máme tady ministryni spravedlnosti Taťánu Malou, takže skutečně ten důvod, proč jste to zamítli, respektive prostě odmítli, aby jsme to mohli projednávat dál, je skutečně jenom jediný. A to, že prostě nesouhlasíte s tím, aby jsme zamezili kumulování odměn. Přesně ten jiný důvod nemůže být a je mi to strašně líto, že tady přede mnou zrovna sedí přímo v první řadě paní profesorka Válková a paní hejtmanka Vildumecová, protože jsme vyznám jejich osobní názory, protože jsme to přeci společně tvořili tady s panem Michálkem, který s tou iniciativou v podstatě přišel. A musím teda říci, že přeci to nemůžeme přejít takhle jenom přeci mlčením, to přeci takhle nejde. Tak jako řekněte na rovinu, jestli teda odmítáte teda tu kumulaci těch finančních odměn nebo ne. Já sám jsem nic neskumuloval, já sám nemám kumulovanou funkci, proto můžu to tady říkat na rovinu. Ale vážení, to je velké zklamání. Protože tak se příště nepodepisujte pod ty návrhy.
prostě nepodepisuji se, přeci to jsem snad nikdy v životě tady neviděl, jsem tady teda jenom jedno volební období jsem tady byl, že by se někdo podepsal pod návrh zákona, ještě odborníci, renomovaní lidé, kteří mají zkušenosti jak z politiky, tak odborně, a pak nám řekli, že ten návrh je vlastně špatně a hlasovali dokonce proti svému vlastnímu návrhu. Respektive nepropustili, neumožili to propuštění, a přitom přeci víme, že za hnutí ANO jsou hlavní legislativní garantkou je paní profesorka Válková. Teď, a velmi si to vážím, bylo to u referenda, upřímé volby, odvolatelnost starosti hejtmanů, je to paní hejtmanka Vildumetzová, paní poslankyně, to znamená, jsou to lidé, kteří v hnutí ANO mají to renomové, jsou tam určeni pro tyto věci, takže nemohlo dojít k tomu, že by to mělo být vráceno k přepracování, protože je to prostě paskvil. To přeci není pravda. To mi připadá, že je i takový trošku nedůstojný vůči tady dámám a vůči paní ministrině Taťáně Malé, pakliže tady připraví renomovaní lidé prostě nejúspěšnější politické strany v současné době takový návrh a pak se to označí za paskvil. Tak prosím vás, řekněte na rovinu, že to prostě nechcete, jako řekněte na rovinu, protože to je i nedůstojný vůči tady ženám tady v kolektivu, v klubu hnutí ANO. Takže já si myslím, že opravdu tohle to je velký zklamání. Nás to v SPD vysloveně šokuje, tohleto hlasování. A tak tedy já bych vás teda chtěl požádat, abyste přiznali Baru, jak to teda myslíte, a my tedy se podle toho samozřejmě musíme zařídit. Děkuji. No já jenom, abych byl spravedlivý, tak ti, co podpořili kumulování odměn, není jenom, respektive abychom to neposunuli dále, tak to není jenom hnutí ANO, ale to kumulaci odměn pro tu je i ODS, jak koukám na jejich hlasování, pro kumulaci odměn byl i jeden poslanec ČSSD, koukám, KSČM pro to bylo, STAN pro to byl, takže to jsou ty strany, řekněme si na rovinu, kteří chtějí kumulovat odměny z daní daňových poplatníků a při kumulaci funkcí. Takže já si myslím, že to je prostě špatně, já to tady radši pojmenovávám, aby všichni věděli, kdo je kdo a jak na tom je, a aby si to mohli vyhodnotit. Hnutí SPD vyzývá ministerstvo zahraničí a vládu České republiky k podání oficiálního protestu a předvolání velvyslance Spolkové republiky Německo v souvislosti s revanšistickými výroky kancléřky Merkelové, která zpochybnila závěry druhé světové války. Politická pozice Německa, vyjádřená tímto prohlášením, záměrně relativizuje pozici viníků a obětí a přímo ohrožuje politické a bezpečnostní zájmy České republiky. V souvislosti s touto provokací žádali poslanci hnutí SPD o zařazení mimořádného bodu jednání sněmovny s cílem jasně se vymezit proti revanšismu německé kancléřky Merkelové. Ostatní politické strany náš návrh hlasováním zamítly. Hnutí SPD je dnes jediná reálná politická síla v České republice, důsledně odmítající imigrační diktát Evropské unie a hájící vlastenecké zájmy. Angela Merkelová 20. června 2018 řekla, že pro poválečný odsun Němců neexistovalo ani morální, ani politické ospravedlnění. Je to revanšistické vyjádření a naprosté svinstvo vůči České republice. Sudetští Němci se masově podíleli na přípravě konečného řešení české otázky, které by znamenal faktickou a biologickou likvidaci českého národa. Na sjezdy sudetoněmeckého Landsmannschaftu jezdí za účelem podpory politici KDU-ČSL, TOP 09 a ani strana Pirátů se proti těmto vyjádřením nijak nevymazila. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných a zmanipulovaných médiích.